Tak já teda na začátek v, jenom řeknu něco k té organizaci. V prvních zhruba 45-50 minutách já popovídám uh, informace pro vás. Potom do té hodiny a půl nám zbývá prostor na dotazy, konverzaci, zkušenosti, cokoliv, co na ten workshop patří a týká se to tématu pronájmu, pro nájmu bytu. A na konci se pak rozloučíme a následně zítra do... 17, pardon, do pátku do 17 hodin vy uh, odkaz na kvíz, uh, který vyplníte a v případě, že ho zvládnete absolvovat, tak potom dostanete certifikát. V rámci toho uh, dnešního workshopu pro nájem bytu Římská 3 v té první části, v těch prvních 5 deseti minutách bych jenom chtěl zopakovat to, co jsme si řekli na těch prvních dvou workshopech. To znamená, co je to vlastně nájem, jaká je role toho pronajímatele, jaká je role toho nájemce, jak se zákon staví k tomu, že, kterou stranu vlastně chrání a zvýhodňuje, kterou naopak má tendenci spíš znevýhodňovat nebo dorovnávat její lepší postavení, proč tomu tak je. A podíváme se na nějaké termíny, které s nájemem souvisí jako, co je to běžná údržba, drobné opravy, co je to vlastně běžné opotřebení a na základě toho nám vystanou ty, ty další věci. Takže nájem by to jako takový, my víme, že upravuje občanský zákonník, který říká ty z těch klíčových věcí to, že smlouva o nájmu bytu by měla být písemná, říká to, že by měl, být, by, měl nájem zahrnovat by měl nájem jasně, jasně zahrnovat práva a povinnosti, které jsou definované v zákoně. Říká, že nájemní vztah v rámci toho nájemního vztahu se nepřihlíží k ujednáním, které jednoznačně zkracují práva toho nájemce. Stejně tak obdobně se přihlíží v momentě, kdy z nějakých důvodů, a budeme si o tom i dneska povídat, se dostaneme do roviny, že ten vztah nebude nájemní, ale je podnájemný. To znamená, tam se k tomu jako přihlíží velmi obdobně. A my jsme si říkali, že ten nájem něco jako koupě na zkoušku. Jo, to znamená v okamžiku, kdy já jsem nájemcem, pronajímám si byt, tak je to jako kdybych si ten byt v podstatě koupil na tu dobu, kterou máme sjednanou ve smlouvě. Takže když tam bude rok, je to jako kdyby na rok. Já za to budu platit nájemný a výměnou za to v tom bytě můžu bydlet nerušeně, a můžu, si tam, můžu si tam prostě k němu chovat, tak, aby ho neníčil, nedevastoval, ale neznamená, že automaticky má pronajímatel právo mi do toho bytu chodit, neznamená, že má právo si od toho bytu nechat klíče, neznamená to, že mi má říkat, jakou barvou si vymaluju, neznamená, že má právo mi říkat, jestli tam můžu chovat. Zvířata nebo v tom uh, bytě kouřit. To všechno jsou nějaké představy těch pronajímatelů, ale ten zákon, tenhle pohled vůbec nezná. Jo, samozřejmě, zákon vychází z toho, že obě strany jsou řekněme, způsobilí k těm právním jednáním a <coughs> řeknu, rozumí tomu, uh, co to vlastně znamená. Jo? Co znamená, teda když si pronajímám byt, že se o to nějakým způsobem musím starat, jako kdyby to bylo moje. Jo? Takže když tam rok bydlím, tak tam uklízím. Když tam rok bydlím, tak na nový kuchyňský lince nekrájím. Uh, cibuli, ale dám si pod to prkínko, abych tu desku nepořezal, že když tam mám zvíře, no tak uh, se o ty prostory víc starám, co do úklidu a dezinfekce, nějakého větrání, že když tam chci kouřit, no tak uh, zase musím počítat s tím, že třeba ty omítky uh, nově naštukovaný prostě načichnou a že já to budu muset dát do původního stavu, tak jak jsem to přejímal. To si myslím, že je k tomu základu. Co se týče toho postavení stran, už jsem to zmiňoval, nelze ujednat nic, co zkracuje nájemcova práva, nelze sjednat nic, co je a priori vypadá, že výrazně toho nájemce znevýhodňuje. Je to proto, že pro nejmatel je Brany jako silnější strana. On je někdo, kdo už nějakou aktivitou svých předků, své rodiny dobře dědil, dobře se oženil, dobře se provdál, provdala, tak získal majetek, který vlastně má zajištěnou vlastní bytovou potřebu a teď má další nemovitost, kterou teda pronajímá někomu, kdo není schopný si to obstarat, to svoje vlastní bydlení. Takže ten zákon se na toho pronajímatele dívá jako na tu silnější stranu, schopnější, na, na toho nájemce se dívá jako na tu slabší stranu, řekněme méně schopnou a proto vnímá, že tu slabší stranu musí chránit. Myslím, že k tomuhle postavení doufám je to asi celkem jasný. Je to, řekl bych, jako velmi obdobný jako podnikatel spotřebitel. No a prostě ten nájemce je brany jako opravdu hodně slabší střela. A nezáleží na tom, jestli s tím pronajímatelem je fyzická nebo právnická osoba. toho Tady víceméně opravdu nehraje, nehraje roli nějakou zásadní. Ten, ten zákon to stejně vyvažuje. Tak a pak jsme se bavili o poslední části, a to bylo vlastně nájemné, co vůbec smí být součástí nájemného, co nesmí být součástí nájemného, co, co lze dát do služeb, co nelze dát do služeb. Takže my jsme se bavili, že to pravidlo je jednoduché, cokoliv ten nájemce přímo spotřebovává, voda, teplo, elektřina, a pokud mám třeba klimatizaci, tak to chlazení, pokud tam mám nějakou rekuperační jednotku jezdí výtahem, svítí na chodbách, produkuje odpad, který se odváží. To je všechno, co víme, že on přímo nějak spotřebovává, tak to je věc, která jde do zálohových pladeb nebo řekněme do poplatků, tak je taky ten nějaký vžitej termín. V okamžiku, kdy to je zálohová platba, která se vyučtovává proti spotřebě nebo skutečnému stavu, tak je to ještě druhý návodný znak. Může být situace třeba odpady, v některých lokalitách můžou být součástí daně z nabití, teda pardon, daně z nemovitosti. Jsou lokality, kde jsou poplatky za odpady vázané právě na trvalý bydliště, nikoliv na, na užívání bytové jednotky, takže tam je určitá odchylka. Ale řekněme, že ten uh, osvětlení uh, společných prostor, výtah, úklid společných prostor, teplo, teplá voda, chlazení, studená voda, uh, držba zahrady. Uh, to jsou věci, které prostě jednoznačně ten nájemník z nich čerpá, ty výhody užívá to. Naproti tomu pojištění stavby, naproti tomu uh, fond oprav, uh, který vlastně slouží k vygenerování peněz na to, aby se ta stavba mohla v budoucnu zhodnotit, takže aby se tam třeba udělala nová střecha, zateplení, nový výtah, to jsou věci, ze kterých čerpá ten majitel, protože jemu se tím zhodnotí vlastně jeho nemovitost, jo? protože on má podíl k tomu větu, on má podíl na tom domě, a když ten dům bude mít novou střechu nový zateplení, tak samozřejmě vzroste hodnota toho jeho podílu. Takže to jsou platby, které do poplatků, do těch zálohových plateb dát nemůže a musí si je promítnout do nájemního. Pak jsme se bavili ještě o tom, že jak je to vlastně s, se, se zdaněním, to znamená, že výnos pro nájmu, to znamená ta částka, která je nájemné, tak je slouží jako nějaký ten počáteční, počáteční startovní čára, to znamená, pokud pro vybere 120 tisíc korun, tak má dvě varianty. Buď to proti tomu bude evidovat skuteční náklady, čili odeště od nich náklady, od 120 tisíc odeště náklady 60 tisíc a řekne základně z pronájmu mám 60 tisíc korun, a nebo se rozhodne, že skutečný náklady nechce vést, neumí vést, nebo třeba je má nižší, tak ten okamžik může využít tzv. videový paušál, který tvoří 30 No, takže v tom případě, kdy on třeba řekne, já nemám tak velký náklady, protože fontoprav stojí, tvoří 1000 korun, pojištění 500 a nějaký jiný náklady jsem tam neměl, protože jsem koupil třeba byt v novostavbě nebo zrekonstruovaný byt, který už by byl kompletní, tak ten okamžik on řekne, že využije výdajový paušál, který je 30%. Takže pak ze 120 000 je 36, jsou výdaje paušálem stanovený a ten základ daně bude 84 000 korun. A tomu potom spadne do všech těch jeho různých příjmů. Můžeme příjem z pronájmu, můžeme příjmem příjem z toho, že podniká, může mít příjem z toho, že zaměstnaný, může mít příjem z toho, že prodal podíly ve firmě nebo nějaké akci a to všechno mu pak se prostě promítne do těch, jeho, do těch jeho daní. Tak a bavili jsme se o specifickém režimu pro jistotu. My jsme se bavili, že jistota není povinná ze zákona. Zákon říká, že ty strany si mohou tu jistotu ujednat, není to povinnost. A bavili jsme se o doporučení, kde teda jistota, slouží k zajištění uh, práv nebo zajištění těch povinností toho nájemce z té nájemní smlouvy. A říkali jsme si, že zákonně je teda řečeno, že souhrn smluvních pokut a jistoty nesmí překročit trojnásobek nájemného. A říkali jsme si, že ta jistota by měla být, tak jak říká zákon, úročena po celou dobu jeho uložení a měla by být vrácena v, v, při skončení nájmu. To znamená, pokud mě nájemní tak skončí 28. února, tak 28. února by měl nájemce tu svoji jistotu včetně úroku dostat. My jsme se bavili i prakticky o tom, že pro to úročení doporučuju vyřešit variantu, aby bylo zřejmé, že majitel ty peníze neměl pro svoji spotřebu, tím pádem se nemůže jednat o úročení, nebo nemělo by se jednat o úročení spotřebitelského, by spotřebitelského úvěru a, a, mělo, by, mělo by být dostačující, že se peníze uloží na nějaký speciálně zřízený účet a dohodne se třeba úročení jedním procentem no, což je částka, která při desetitisícovým nájemným uh, bude dělat 1200 korun ročně, uh, což si myslím, že si pro najmatel, pardon, při, se, při jistotě to bude nějakých 1%, bude 100 korun za rok, to si myslím, že je částka, kterou si pro může pěkně promítnout do nájemního uh, nebo ji prostě akceptovat, že, že ji, že ji bude vracet. Zároveň jsme se bavili o tom, že právě při skončení nájmu ta jistota může sloužit k tomu, že ten pronajímatel z ní vykryje nějaké nedoplacené platby nebo nezaplacené nájemné nebo nezaplacené zálohy nebo třeba i nějaké poškozené, poškozené věci v tom bytě. A nicméně jsme se bavili, že není to úplně automatické, že si ty peníze prostě nechá. Musí se tam vejít do zákona. A v té minulé části jsme se hodně bavili o minulé, minulé části jsme se hodně bavili o ukončování nájemného, to znamená, jakým způsobem, jakým způsobem se nájemné ukončuje, nájemný vztah ukončuje, uh, že ta výpověď vždycky musí mít písemnou formu, že musí být doručena na té druhé straně. A bavili jsme se o tom, že ten nájemce má jednodušší uh, výpovědní důvody, protože v podstatě mu stačí jakákoliv změna okolností, která nebyla jasná v okamžiku, kdy se ta smlouva uzavírala. To znamená, typicky rozejde se s přítelkyní, změní práci, uh, dojde tam prostě k nějaký změně okolností, která teda mu umožní vypovědět ten nájem v tříměsíční povědní hůtě. Zatímco ten pronajímatel tam teda těch možností vypovědět ten nájem má výrazně méně. To znamená, pokud je tam nějaký opakovaný porušování, tak vypovídá s tříměsíční lůtou. Pokud je tam hrubý porušení, to znamená, dojde k tomu, že nájemce dluží více než trojnásobek součtu nájemného a služeb, tak může vypovědět majitel zase písemně, bez výpovědní hůty, a musí tam být předtím splněný ty informace, že ho vyzýval k tomu, aby ty povinnosti řádně plnil a je tam potom teda jediná lhuta, a to je, že na, po té, co ten nájem skončí, z té podní huty, tak nájemce do měsíce musí odevzdat, odevzdat ten bytom pro najímatele. Na Pak jsme se tam bavili o nějakých hutách pro výpovědi v rámci dědění, ale to si myslím, že je specifická věc, která tady do toho zhrnutí ne, Není potřeba ji opakovat, to znamená, tam jsou dvouměsíční dvou výpovědní huty. Pokud se pronajímatel dozví, že zemřel nájemce a někdo ten nájem zdědil, stejně tak, když se někdo dozví, že v rámci dědického řízení zdědil nájemní, nájemní smlouvu a povinnost nájmu, tak tam má dvouměsíční hutu uh, pro, pro to, aby teda vypověděl ten nájem. Uh, Myslím, že to rekapitulace by měla být všechno. Když tak mě klidně doplňte, jestli uh, máte dojem, že jsme na něco zapomněli nebo něco nezaznělo z těch klíčových věcí k tomu nájmu. A dneska bychom se měli společně víc podívat teda na drobné, uh, drobné opravy běžnou údržbu. Říci tedy konkrétně ty věci. protože vím, že k tomu bylo i od vás docela dost, docela dost dotazů. A zároveň se potom podíváme na dvě dva předpisy, uh, jedno je zákon a číslo 67-2013 a druhý je vyhláška 269 2015, který vlastně říkají o tom, jak se správně rozúčtovávají ty, ty platby, protože to je vlastně navazuje na takový asi vlastně nejčastější dotaz, který z těch workshopů vyplynul od vás a to je, co má dělat pro nejímatel, který v, v, rámci Dubna třeba skončí mu nájemník a když si vezmeme, že Duben 2022 skončí nájemník, tak my víme, že vyučtování za rok 2022 přijde do května 2023, No, což je prostě víc než rok po skončení toho nájmu a teď pro nejmatel už vrátil jistotu a najednou se ukáže, že tam má třeba nedoplatky na teplu nebo teplý vodě 20 000, co s tím vlastně má dělat, jak to má vyřešit, může si nechat tu i kauci nebo nemůže. Druhá věc, kterou bych tady dneska chtěl ještě doplnit, která vznikla z vašich dotazů poměrně četných, že se vás pro najímatelé ptají na inflační doložky, jestli máte ve smlouvě inflační doložku, jestli ji sjednáváte, Uh, jestli můžou uplatnit a jakým způsobem se k tomu můžou postavit. Takže to bych si nechal v té druhé části, kdy se, k tomu, kdy se k tomu dostaneme. Tak uh, začnu, teda, začnu teda tím, že vám ukážu, ukážu a pošlu vám do četu odkazy na, na ty dva předpisy, o kterých jsem hovořil. To znamená, tím, tím prvním předpisem je uh, zákon 67 2013, který uh, řeší uh, otázky související s poskytováním doplnění s užíváním bytu a nebytových prostorů v domě zbyty. to znamená, když se tady podíváme, máme tady definovaný v paragrafu 5, jak funguje rozúčtování nákladů na služby. Máme tady v paragrafu 6 řečený, jak funguje rozúčtování nákladů na vytápění a na a přípravu pro teplou vodu pro celý ten dům, což znamená, že v momentě, kdy v tom bytovém domě mám samostatné vytápění nebo samostatný ohřivy vody pro jednotlivé ty jednotky, tak se tohle to neuplatní. Takže to je jeden, jeden předpis. Já tady jenom s dovolením vědu nahoru, ať vám neposílám odkaz. Špatně, ať vám ho nepošlu. Tak a nedvám ho vám ho vložím do chatu, ať, ať se k němu dostanete. Vám do chatu vložím vyhlášku. Tak, to je druhý, to je druhý předpis, který je vyhláška 269 2015, která mluví o rozúčtování nákladů na vytápění a společnou přípravu teplé vody pro dům. A vidíme, že to je aktuální znění, který je ve verzi tady do konce letošního roku, a kde tedy je řečeno, jakým způsobem se rozúčtovávají náklady na teplou vodu a náklady na vytápění těch společných prostor. Je to, je to, je to vlastně to, co jsem minule naznačoval, v obou, těch, v obou, těch, předpisech se vlastně pracuje s tím, že pokud máme společný zdroj vytápění a máme bytový dům, kde je, představíte tu krabici, kde je prostě 16 bytů v 8 podlažích, tak to, že někdo ve čtvrtém podlaží zapne, zastaví termohlavice, vypne kohoutky, a otevře okna do kořán, tak on sice bude mít na svém měřáku nulu spotřebovaného tepla za celý rok, ale to teplo se mu do toho bytu pořád dostane. Jo, je to fyzika, a je poměrně neúprostná. To znamená, v ten okamžik, kdyby se tohle stalo, že někde, řekněme, uprostřed toho domu takovýhle soused bude, otevře do kořán všechny okna, zastaví topení, tak e, o to víc budou muset vytápět ty sousedí okolo. Hlavně ty pod ním, jo, kam to teplo stoupá nahoru a hlavně ty ze stran, protože zkrátka dobře e, těm lidem to teplo bude takzvaně unikat. Z toho důvodu existují tyhle dva předpisy, které zkrátka stanovují to a vysvětlují, že v momentě, kdy máme nějakou spotřebu na měřidlech, tak to není 100%. Tak to netvoří 100% účtované ceny. Protože kdyby tady v tom bytě pan Novák řekl, tak já si otevřu do kořán okna, zavřu kohoutky a on bude mít na měráku nulu, tak to neznamená, že mu někdo vrátí celý zálohy na teplo. Jo, protože sousedí vedle něj budou mít prostě, a pod ním budou mít na jednou teplo místo 30 tisíc za rok, budou mít třeba teplo 40 000 za rok, protože prostě to jejich teplo, který naměří ten měřáček na tom radiátoru, no tak ono jde nahoru do těch cihel, do té podlahy a vytápí to tady byt pana Nováka, který to tam má furt jako velmi příjemný. Jo, takže v ten moment se použije buď tenhle zákon, případně vyhláška, kterou jsem vám poslal do chatu, a ty, tyhle ty předpisy stanoví, v jakém poměru tvoří tu cenu, ten náklad, ta složka, uh, ta cena měřená, ta složka společná. Dokonce to, ta vyhláška o nákladů říká, že nemůžou být příliš velký rozdíly mezi tím, kolik spotřebuje tepla právě jedna jednotka a druhá jednotka. Je to vlastně ochrana těch ostatních vlastníků, kdyby opravdu takovýhle extrémní pan Novák tam skutečně byl a, a rozhodl se, rozhodl se že to tady tímhle tím způsobem uchladí. Jo, celý ten ta fyzika je neúprostná v tom, že samozřejmě teplo jde nahoru, to víme všichni, že horkozdušný balon, když se no, jako pustí, tak se taky nezavrtává do země, ale prostě stoupá nahoru. To znamená, že uh, vždycky je to o to větší problém, uh, čím níže ten byt nachází. Jo, Protože v momentě, kdy ten byt je prostě bude, řekněme, přízemní byt, který bude třeba neobsazený, nebude nevytápěný, tak samozřejmě ty sousedy nahoře nepoznají nepoznaj ten problém v tom, že oni by nějak jako vyloži, vyloženě měli zvýšené náklady asi ten byt nad tím prázdným bytem bude mít třeba studenější podlahu, ty lidi budou mít pocit studených nohou, budou trošku víc topit, ale spíše tam potom problém z hlediska nějaký, řekněme, stavební z dlouhodobého hlediska, protože ta budova z dola může vlhnout, vlhnout, může prokládat, může docházet k nějakým narušování v tom v extrémním případě, řekněme, statiky a kvality těch stavebních materiálů. To znamená, Cílem je, aby v ideálním případě v té stavbě byly co nejmenší rozdíly. Prostě jeden byt netopil na 40 stupňů a druhý na 15. Jo? To znamená udržet nějaký průměr. A ty stavby jsou tak konstruované, a třeba to zateplení, který se dneska používá na panelových domech, se to hodně dělá to v rámci revitalizací, vlastně zajišťuje, že to, tep, to teplo víceméně jako de facto cirkuluje tou stavbou, tak aby to udržovalo víceméně podobnou teplotu. Možná, jestli jste se někdy starali o pronájem nebo jste bydleli, tak mi dáte za pravdu, že čím víc v tom zatepleném paneláku výš je ten byt, tím méně se v něm skutečně topí. Jo, že opravdu prostě to teplo jde tak vysoko, že hm, tam už se to potom nahoře kumuluje pod tou střechou a pokud je dobře zateplený, dobře zateplená střecha, tak ty lidi v těch horních bytech opravdu skutečně můžou mít úplně vyplý radiátory, protože je tam klidně 22, 23 a 20 stupňů a naopak ty lidi řeší to, že pomalu v zimě mají mikroventilace nebo, nebo větraj, protože se v jim tam může být teplo z tohohle titulu je právě jsou tyhle ty předpisy, aby se nestalo, že ten nová, který si tam prostě netopí a má to, má to, zadarmo a má to levňoučký, tak aby prostě on, jemu nevraceli peníze a ty lidi pod ním, který ho vytápí, to nedopláceli. To znamená, ty firmy, které dneska dělají vyučtování, ty společnosti, ty SVčka, ty správcovské firmy, tyhle ty předpisy musí znát, musí se jima řídit a musí to rozúčtovávat. Proč o tom mluvím je, že tohle je častý důvod vyučtování, reklamaci vyučtování ze strany nenájemníka, Celý záznam najdete na www.justo.cz.